Čauky všichni, já vás vítám u nového videa a dneska jsem se rozhodla, že bych mohla natočit Real Talk, takže jsem si sepsala nějakých pár témat, který bych tady mohla rozebrat. Rovnou u tady toho videa se nalíčím, udělám si skincare, kterou jsem si vlastně už ráno celkem udělala, ale ukážu vám aspoň tady ty produkty, protože to mám od jedné značky všechno, tak vám to tady ukážu. Potom, jak si dělám teda i make-up, ale bude to takový lehkej, protože dneska asi nechci nic velkýho, nebo nechci si tady nějak hodně líčit, ale já jsem se rozhodla, že to budu natáčet a tady se teďkon zatáhlo, takže je úplně tma, takže doufám, že to světlo aspoň bude trošku v pohodě, protože mi přijde, že tady mám úplnou tmu v tomhle pokoji. Ještě jsem si roztáhla žaluzie, aby tady fakt nebyla tma. A udělala jsem si ještě tady takhle iced coffee, takže si to tady budu pít u toho. A sepsala jsem si teda nějakých pár témat, co jsem nějak postřehla, nebo co bych tady chtěla v tomhle videu rozebrat. Já doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud jo, tak mi určitě dejte like, taky mi tady dejte odběr na tomhle kanále, protože většina z vás, kteří sledují moje videa, ještě nemají odběr, takže hned ho tam běžte dát. Můžete mě teda sledovat ještě tady na mém Instagramu, ten budete mít tady napsaný a můžeme jít teda rovnou na video. Hned teda na začátek, takhle na úvod, bych chtěla ukázat, co jsem si teda už na ten obličej dala, protože jsem to video se rozhodla točit ráno, ale už je nějak, jsou 2 hodiny asi odpoledne, jo, takže tady mojí skincare, co si dělám ráno, jsem si udělala, protože jsem to tady nechtěla dělat už odpoledne, ale ukážu vám to. První věc, kterou používám, je teda takhle odličovač na oči, tím si vlastně otřu jenom, vezmu si ty tamponky a otřu si tím jenom vlastně oči a už tady ten mám teda dopotřebovaný, protože to používáme s maminkou na půl, ale máme vlastně další a ještě si další budeme právě objednávat. Proto jsem si říkala, že bych mohla natočit s tím nějaký video, protože bych tam ukazovala nový ty produkty a i ukázala vlastně celou tu rutinu, jak ranní, tak i večerní a plus ten make-up tutoriál nějaký. Další věc, kterou teda používám, je vlastně odličovač na celý obličej. To taky si vlastně otřu jenom celý obličej tím. A potom třetí věc, tak je takovejhle krém, který je vlastně, že si vezmu jenom takovou kapičku toho a nejdřív si umeju obličej, rozetřu to v rukou, potom na rukou, potom si to rozetřu na celém obličeji a použiju pak, teda používám tady to Foreo, jenom s tím takhle jezdím po obličeji a roztírám to a potom si to zase smeju. Tak a další věc, kterou už jsem teda neudělala, tak je to vlastně tady ten krém, který je vlastně i SPF-ko, je to teda 30 jenom, takže si ho teď natřu a potom teda použiju tady ten krémík a to je jako jenom pod oči takhle. A pak už vlastně tady mám takovýhle make-up, nebo on to není make-up, je to CC krém a má to taky vlastně SPF-ko 15 teda, ale já si pak ještě vždycky beru normální SPF-ko teda takhle 50, protože je to fakt důležitý v létě. Ale dneska jsem si říkala, že to asi, nebo že mi stačí tady to, protože venku nesvítí vůbec sluníčko a je tam zataženo, takže to dneska nějak řešit nebudu. A já si zatím teda tady dám tenhle krém, to SPF-ko, a je to vlastně ten denní krém, co se dává, a pak ještě se může dávat různá maska, já mám třeba růžovou, kterou vám pak v tom videu třeba taky můžu ukázat, ale teďkon už se můžem vrhnout na ty témata, popsala jsem se tady takhle na papír, protože jsem to měla v mobilu, ale na mobil natáčím, takže to budu mít tady na papíru. Já si zatím dám teda ten krém takhle na obličej a budu se když tak tady koukat do zrcátka, protože ho mám tady, tak abyste si neříkali, že furt se koukám na tuhle stranu. Takže první věc tady mám, že mi přijde, že teďkon poslední dobou všechno hrozně utíká. A já třeba jsem teďkon byla hned o prázdninách, tak jsem, ježiš, teďkon to vypadá, jako když mám nějaký neštovice, ale to je jedno. Ale hned o prázdninách, tak jsme jeli vlastně na dovolenou do Chorvatska a byli jsme tam 14 dnů, ale přišlo mi to prostě, jako kdyby jsme tam byli fakt, já nevím, jako třeba jenom 2 dny, ale byli jsme tam vlastně strašně dlouho, protože máme hrozně moc zážitků, jako fakt jsme toho tam zažili strašně moc. Byla to asi nejkrásnější dovolená, na který jsem teda byla, protože jsme tam zažili fakt strašně moc věcí, nejenom, že jsme byli u moře, můj brácha byl teda poprvý a já jsem teda byla po druhý, protože už jsem byla minulý rok a to máte i na jednom videu z mistrovství světa, ale byli jsme vlastně i u moře, ale byli jsme i taky v horách a
bylo to fakt super, protože ty hory tam jsou úplně jináčí než tady v Česku. Vypadá to teda podobně v těch lesích, jak v Česku, to jsme si taky tak připadali, ale ty hory to jsou prostě, že jdete po skalách a je to tam fakt nádherný. Jako na Slovensku to vypadalo podobně celkem, takže to bylo takový, že se to, nebo že se to tak nelišilo, ale bylo to fakt krásný a byli jsme vlastně na nejvyšší hoře v té Istry, kde jsme byli, nebo v tom Ičiči. Byli jsme tam teda 2 týdny. A fakt to strašně rychle uteklo. Byli jsme i ve 2 restauracích, nebo vlastně ve 3, protože ta jedna, ta byla pizzerie. A byli jsme teda vlastně i v Itálii. Dojeli jsme 5 nebo 6 zemí. A byli jsme, vlastně jeli jsme od nás teda z Česka, potom jsme jeli na Slovensko, pak jsme jeli do Maďarska, potom jsme teda rovnou byli v tom Chorvatsku, Itálii a na Slovensku, takže 6 zemí jsme vlastně takhle tam projeli. Byli jsme vlastně na Slovensku v jeskyni, kde je to úplně ohromný, jeli jsme tam takovým vláčkem a tam se jede prostě vlakem a zastaví vás to někde a tam vždycky jdete kus a na konci vlastně, když už jste, tak vás to zase doveze zpátky. A měli jsme i takový telefonky, aby jsme tam vlastně si to mohli nastavit na tu češtinu. A bylo to fakt nádherný, jako stálo to za to. To byla vlastně největší jeskyně na Slovensku. Dávala jsem vlastně i na storíčka, takže jste to mohli taky tam vidět. No a to jsme byli na tom Slovensku. Potom jsme byli právě v Itálii na, jakože v restauraci a to jsme byli na pizza Pomodoro, takhle se to jmenovalo, a byla bezlepková, protože všichni z mojí rodiny mají bezlepkovou dietu, tak jsme tam jeli hlavně, aby jsme se tam projeli, nebo aby jsme se tam koukli a aby jsme šli do té pizzerie, takže jsme byli tam a to bylo fajn, že to bylo bezlepkový. No a bylo, ta pizza byla tak výborná, fakt tak velká, jenom když jsme tam jeli teda tou, v té Itálii, tak to bylo jako hrozný se někam dostat, protože všichni, nikdo neřešil předpisy, jel si každý jak chtěl a bylo mu to úplně jedno. Takže to bylo takový nic moc. A byli jsme teda ještě na konci vlastně toho Chorvatska, když už jsme jeli domů, tak ještě nějak předposlední den jsme šli do restaurace, teď nevím, jak se jmenovala, ale taky to tam bylo fajn, tam jsem si taky dala pizzu a tam jsem si dala ještě salátek. Teď jenom si dám teda tady ten krémík pod ty oči. A potom vlastně poslední den, tak jsme šli do pizzerie, která se jmenovala Rožmarín a byla asi fakt nejlepší, protože tam to bylo tak krásný. A tam jsme si dali salát, já jsem měla teda nějaký s kuřecím masem a s koprovou nějakou omáčkou. A to bylo tak výborný, že prostě si to musím udělat co nejdřív doma, až budeme mít kopr, protože já teda nemám ráda kopr, jo, ale tohle bylo fakt skvělý. Pak jsme byli ještě teda na zmrzlině, tam já vám teď takový, říkám ty, to jídlo a tady ty všechny jakože věci, ale prožili jsme toho tam o mnohem víc, jako fakt toho tam je strašně moc a ta Ičiči nebo ta Istry, ta je fakt strašně krásná a nebylo to zase takový vedro, protože jsme nebyli na tom jihu. Jeli jsme tam taky trajektem, ale na té zmrzlině, tak to se jmenovalo, to mám tady napsanou, protože si to nepamatuju. Bylo to Aroma Gelato Experience, takhle se jmenovala a byla tak skvělá. To měli, myslím, jo, i v té, vlastně hlavní město toho Ičiči je Pula, tak tam jsme jeli taky a tam bylo takový kolosum, tak tam jsme se šli podívat a tam vlastně i tu zmrzlinu měli taky. Měli i v tom vedlejším městě, jak v tom Ičiči, to se jmenovalo, teďko nevím, to si nevzpomenu, ale prostě ta zmrzlina byla fakt jako všude a bylo tam spoustu věcí na výběr, spoustu těch druhů a hlavně byla taky bezlepková, měli tam i bezlepkový kornouty, takže to bylo skvělý. Vlastně i v těch restauracích všude to bylo bezlepkový, takže protože taťka to všechno našel, takže úplně super. A tu dovolenou jsme si hrozně moc užili, byla fakt nádherná, ale hrozně moc rychle to uteklo a přišlo mi, že fakt jsme toho tam zažili jako hrozně moc, ale přijde mi, že teď všechno hrozně rychle utíká. A že už je vlastně, včera bylo 20. dneska je teda 21. kdy to točím a už je vlastně skoro konec července a už jenom vlastně poslední měsíc a jdeme jako zpátky zase do školy, že já to prostě vůbec nechápu, že to utíká fakt tak hrozně rychle a vůbec si to neuvědomuju, ale když pak si řeknu, co jsem v ten den vždycky dělala, kolik věcí jsem toho prožila, tak si říkám, že to vlastně vůbec jako nebyl krátkej den. Je to fakt hrozný, že prostě mi přijde, že všechno hrozně rychle utíká. Teďkon teda jdeme na další téma, abych furt tady nemluvila jenom o dovolený,
ale fakt chci říct, že to tam bylo nádherný. Kdo chcete jít do Chorvatska, tak fakt se jděte kouknout do té Ičiči, protože tam je to fakt krásný a je to tam i takový klid. Všichni, mně přijde, že ty všichni lidi se na vás jenom smějou a jsou takový milí, takže to je takový hezký. Teď si dám teda tady to SPF-ko a vlastně dám si to, rozťupkám si to zase takhle jenom po obličeji. Můžu si toho tam dát klidně víc, protože je to něco jako make-up, ale já si toho tam dávám vždycky radši málo. Další věcí, s kterou bych se tady chtěla s váma podělit, tak je, že vlastně jsem včera byla na Barbie v kině s kamarádkou a bylo to fakt super, jakože nečekala jsem, že to bude takhle dobrý. Oblíkla jsem se celá růžová, abych se hezky sladila s tím filmem a s celou Barbie, protože prostě růžová je moje nejoblíbenější barva, takže taky musím vypadat jak ona. Takže jsem si vzala růžový top, růžovou sukni a ještě jsem měla takovýhle růžový skřipce do vlasů. Myslela jsem, že to bude jako celkem takový divný, ale bylo to dobrý. Nechci vám tady dávat nějakou recenzi, protože jestli chcete, tak na to běžte do kina, tak abych vám to tady nějak nespoilerovala, ale chvilkama nějaký scénky byly zvláštní, že jsem si říkala, Ježíši Kriste, jsou tam jako i děti, protože tam seděly fakt malí děti i s rodičema a někdy s těma chvilkama mi bylo i trapně jako za ty vlastně rodiče, že tam jsou s těma dětma a pak třeba si budou říkat, ježiš, co to jako bylo. Takže některé scénky byly takový zvláštní a fakt těch dětí mi bylo líto, jako že tam sedí a koukají na tohle, ale hlavně ta poslední scénka, s čím to končilo, tak to bylo fakt, bylo to vtipný, ale říkala jsem si, Ježíši Krista. Asi hodnocení bych tomu dala takových 8,5 bodů z 10. To kino bylo celý plný. To se mi ještě fakt jako asi nestalo, když jsem šla do kina, že by to kino bylo úplně narvaný. A bylo to teda určený spíš pro ty teda starší, než pro ty menší. I když se na to jako tam šli kouknout právě i děti s těma rodičema. Ale myslím si, že ten film má nebo bude mít dobrý úspěch. Ale za mě ten film byl hodně jako povedený, že se jim to povedlo. Další věc, kterou bych chtěla nějak rozebrat, tak je, že bych si chtěla udělat další piercingy a chtěla bych si taky obarvit vlasy. Já to říkám hodně dlouho celkem, jinak teď konci teda dám, vždycky zapomenu, co si dám potom. Jo, takže pak si dám takovouhle jenom tvářenku růžovou a na to použiju takovýhle štětec a jenom to takhle vlastně rozťupkuju a jenom si to takhle natřu na ty tváře. A další teda z věcí, kterou bych se chtěla podělit, je teda, že bych si chtěla nechat udělat další piercingy a chtěla bych si teda obarvit vlasy. Říkala jsem si to teda už delší dobu, ale furt jsem nebyla nějak odhodlaná, hlavně já mám problémy s hlavou, že vlastně já si dám cokoliv do vlasů, mně se hlavně hrozně rychle mastí, taky si tam furt dávám nějaký krémíky a to, ale pořád, když se podrbu, tak mi vlastně z toho jakoby vypadávají lupy. Teď jsem byla u kožní a už vlastně, jak jsem byla na té dovči, tak tam jsem to vůbec neměla, teď jsem dostala na to nějakou vodičku, která mi teda pomohla. Proto jsem si taky právě ty vlasy neobarvovala, protože jsem se bála, že by třeba jsem to mohla nějak pokazit, že by se mi víc ty lupy udělaly v té hlavě, nebo cokoliv s tímhletím, tak jsem radši nic nepokoušela. Ale teďkon si říkám, že vlastně jak jsem byla v tom Chorvatsku, tak mě nic nesvědilo, všechno bylo úplně v pohodě a že bych si třeba už tenhle víkend tu hlavu obarvila. Jo. Mezitím tady použiju teďkon vlastně takovouhle bázi pod ten pudr. Stačí fakt maličko, úplně se z toho tady teď práší. Chtěla bych si obarvit vlasy na takovou fialovou až takovou červenou, prostě co má moje maminka. A já se, nebo jsem zvědavá, jak by to vypadalo, jakože já si myslím, že by to nevypadalo hrozně, ale trochu se bojím, protože prostě moje barva je hnědá a kdybych se obarvila takhle, tak aby to nevypadalo divně. Zase říkám, že to není barva úplná na vlasy, je to vlastně takovej vymývací, je to vymývací barva, a takže by to nemuselo být zas tak hrozný. Takže vlastně kdybych si to ještě udělala teď o prázdninách a pokazilo by se to, nebo by to vypadalo hrozně, tak by to vlastně zas tak nevadilo, protože bych to měla o těch prázdninách. Já si myslím, že by to nemuselo být hrozný, ale
uvidíme ještě. Když tak mi napište do komentářů, jestli to mám udělat nebo ne, protože vždycky strašně váhám a s tímhle váhám už třeba 3 měsíce, protože už jsem to holkám některým říkala a oni jakože ať to teda zkusím, ale některý jakože ne, že mi sluší tady ty vlasy, takže ještě uvidím a nějak to promyslím. A taky teda bych si chtěla udělat ty piercingy a to bych vlastně chtěla tady do ucha jenom druhou dírku a do tady toho vlastně já mám tady už druhou, že bych chtěla ještě tady třetí, to bych chtěla vlastně takhle mít 3, tady 2 a pak bych ještě chtěla tady nahoru. A říkala jsem si, že bych chtěla taky do pupíku piercing, ale vůbec nevím, protože nechci si to dělat určitě teďkon v létě, to ne, protože by se mi to ještě zanítilo, kdybych třeba s tím někam šla, to vůbec. Hlavně bych chtěla třeba v zimě, protože to je vždycky nejlepší na tady ty. Ještě si ten piercing musím pořádně rozmyslet, protože mi přijde, že to má teďkon spousta lidí, ale mně se to strašně líbí, jakože fakt hrozně moc se mi to líbí. Já mám vlastně tady teda v nose, ten už mám tak skoro 2 roky. No, ale ten pupík ještě uvidím. Jinak teď si teda jsem si dala tu tvářenku, pak ten zmatňující pudr. A teď si tam dám jenom řasenku už na sebe. Můžu si tam dát ještě takhle na obočí vlastně, aby mi to zvýraznilo. Takovej gelík. Takovejhle hnědej. A pak ještě tady mám, když si chci dělat stíny, tak to je tady to. Je to vlastně takový, můžu to dát na pusu, můžu to dát i na tváře a i na oči. Je to takový lehký líčení, když chci něco rychlého, tak můžu použít tady to. Ale já si to asi teď dávat nebudu, protože nikam nějak nepůjdu, takže si dám jenom tu řasenku a tady to na obočí. No a ještě jsem chtěla říct, že jak jsem se bavila o těch piercingách a o těch vlasech, tak tetování, to bych... No, tetování, to jsem chtěla říct jakože další téma. Ale tetování mě pořád tady hlásí iCloud, že mám zaplněných celých 256 GB. Takže já se to video budu snažit trošku zrychlit a musím si koupit iCloud, to je další věc, protože prostě mám málo úložiště. Nebo mám ho celý zaplněný fotkama. No, a mám 256 GB, takže pecka. Ale chtěla bych si koupit těch 200 GB. No, ale chtěla jsem se tady pobavit aspoň o tom tetování. Takže tetování bych vlastně nechtěla, protože já nevím, vy s tím budete žít celý život a asi když bych si něco chtěla takhle nechat udělat, tak bych si to musela promyslet jako fakt hodně, hodně dopředu, než, protože asi bych nešla na tetování, který bych si řekla druhý den, jo, tak já tam půjdu. To asi jako úplně ne. Protože prostě já si nedokážu hlavně představit třeba mít tetování, až budu jako stará a já nevím, je to takový, že to bych si asi nenechala udělat. Takže teď už jsem si vlastně dala ten gel na obočí a teď už mi zbývá teda jenom řasenka a to už teda je všechno, protože dneska si nějak s tím dělat nic nebudu, ani žádný les. Rychle jsem si tu řasenku nandala, protože ten iCloud mě fakt vytáčí a pořád mi to tady upozorňuje. Ale chtěla jsem říct, že vždycky ve 3. třídě jsem si říkala, že nechápu, až budu v 6. jsem si říkala, že nechápu, až budu v 9. A takhle pořád, až jsem byla na té střední a strašně rychle to uteklo i na té střední, že nechápu, že mi přijde, že jsem nedávno dělala přijímačky, jsem tam a za chvíli vlastně budu dělat maturitu. Přijde mi to všechno úplně hrozně rychlý, nechápu to, ale těším se vlastně. Doufám, že třeťák bude super a nebude tak náročný, jak všichni říkají, ale musím všechny věci zvládnout a doufám, že se mi to povede. A jinak tohle by teda už bylo všechno s tím make-up lookem a už s tím nic ani nebudu dělat. Doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud jo, tak mi tam dejte like, tak mi dejte odběr a nezapomeňte mě sledovat na Instagramu a mějte se zatím hezky. Takže čauky!